Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Podle toho názvu jste si asi mohli všimnout, že dneska se podíváme na spoustu zbraní. Jdeme na to. Upřímně jsem přemýšlel, jakým způsobem tohle pojmout, a jelikož jsme před 2 dnama na začátku ledna přivezli asi 25 nových modelů zbraní, tak jsem si řekl, že to tady takhle všechno vyskládám, teda skoro všechno, a podíváme se na každou tu zbraň zvlášť velice rychle, velice spěšně, jenom si ukážeme, kde jsou její silné stránky. Podíváme se na nějaký základní detaily, řekneme si, co to je za ráži, řekneme si, co to je za výrobce, proč a podobné věci. Jde mi o to, že včetně nových modelů jsme přidali i 3 nové značky. Je to značka BT, je to značka ZEF a samozřejmě Logo Arms, tedy Alien. Pojďme se začít pěkně takhle zprava, hezky to takhle projedeme. Samozřejmě každá ta zbraň dostane svoje video, samozřejmě máme domluvený nějaký zbraně na testování, na střílení, takže si z nějakých z těch zbraní budeme moct i vystřelit, což si myslím, že je super. A samozřejmě na BTčko, na ZEF i na Logo Arms, tedy na Aliena, vzniknou potom separé videa, kde si budeme říkat něco o té značce, proč vlastně je to tam, kde to je a k čemu vlastně ty věci slouží a k čemu byly vyvinutý. Začneme takhle pěkně zprava, pistole si necháme nakonec, nicméně tady takhle vpravo mám právě skladaný to BTčko. Je to švýcarská společnost, která se zaměřuje především na pistolové karabiny. A oni mají vlastně jak standardní pistolové karabiny, podobný EVU, samozřejmě o trošku lepší, tak je mají i plně tlumený. A na to se tady podíváme, vysvětlíme si vlastně, v čem je to dobrý. Pojďme začít hnedka tady zpravo, co mám s těma 2 zbraněma. Jedná se o to, že BTčko má svoje PCC karabiny, tedy karabiny na 9kový náboj. Mimochodem můžete je získat i v 45, v 10 mm auto a myslím, že mají i 40 Smith & Wesson, nicméně samozřejmě nejrozšířenější a taková nejzákladnější je právě ta 9. Máme tady 3 řady, máme tady řadu GHM, máme tady řadu APC a SPC. Jde to samozřejmě i s cenou, zatímco GHMK se pohybují někde kolem 40 000, tedy dejme tomu na úrovni EVA, tak APCčka jsou už trošičku vejš, ty jsou někde na 80 000 a SPC, když nejsou tlumený 80 000, když jsou plně tlumený, tak se dostávají až na 100 000. Je mi jasný, že tyhle ceny můžou znít pro někoho naprosto šíleně, nicméně má to všechno svůj důvod. Pojďme začít s tím GHMkem. V tomhle případě GHM9, moc pěkně zpracovaná PCC karabina, za mě velký konkurent EVA. Máme tady skládací pažbu, takhle pěknou, k tomu dostaneme samozřejmě i tyhle měřidla, které jsou takový ty standardní, dejme tomu embossy, něco takového podobný jsou. A ke každý té zbraní dostaneme vždycky relativně dost vybavení. Dostaneme tady dlouhý glokový zásobník a dostaneme tady například i popruh a podobné věci. Samozřejmě k tomu dostaneme i raily na jednu a na druhou stranu, který nám potom hezky zaplnějí ten M-lock. V tomhle případě GHM9 v té kratší verzi máme tady Tiluk na konci v kombinaci se závětem, takže v pohodě tam můžete umístit buď to přímo od BTčka tlumič, jelikož se dělají vlastní tlumiče, anebo si tam můžete našroubovat i jakýkoliv jiný. Výhodou téhle zbraně je tím, jak je to všechno poštylovaný. Můžete si všimnout, že v okamžiku, kdy já tam vrazím ten glokový zásobník, tak je stáhnutý takhle dolů, aby se vlastně tam dodržel ten spád, který Glock má v té svojí pažbičce a v té svojí šachtě. Nicméně BTčko dělá i svoje vlastní řešení, to znamená, že to je otočení na druhou stranu a můžete tam mít vlastní zásobníky, který má právě společnost BT. Co je na tom dobrý, tak to vypadá líp, co je na tom takový méně dobrý, tak samozřejmě ten Glockový zásobník už tam nedáte, což je za mě škoda, jelikož každý, kdo má Glocka, tak má doma spoustu zásobníků a tím, že je to kombinovatelný s těma pistolovými karabinama, tak je to za mě velice dobrý. Co se mi líbí, tak každý ten model se dá koupit buď to bez tlumiče, anebo plně tlumený. V tomhle případě to máme tak udělaný, že ten tlumič je sice odjímatelný, ale je nedílnou nebo nutnou součástí té zbraně. My si ho můžeme klidně sundat, aby jsme věděli, o čem vlastně se tady bavím. Jde o to, že v okamžiku, kdy je ta zbraň
takhle tímhle tím způsobem plně tlumená. Tak jak je vidět, tak ta hlaveň je velice krátká, dejme tomu, může mít nějakých asi 10 cm, ale my tam máme dvojitý závit, jeden a druhý, a u kořene té hlavně, tam, kde vlastně mi přechází nábojová komora v hlaveň, tak jsou takový porty. Je to vrtání, který dokáže udělat z každého náboje subsonický. V tomhle případě já teda se vůbec nemusím starat o to, čím to krmím. Můžu tam do toho sypat, jaký chci náboje, a ta hlaveň si vždycky ten přebytečný plyn vypustí, takže vždycky to bude, dejme tomu, plus minus stejně hlučný, což si myslím, že je naprosto super. Samozřejmě vy kvůli těm portům a kvůli těm dvojitým závitům a podobným věcem nemůžete tu zbraň využívat bez tlumiče. Takže na to je vždycky potřeba myslet, jestli chci mít řešení, na který si můžu dát tlumič, ale nemusím, anebo jestli chci řešení, kde vždycky ten tlumič k tomu musím mít. Tak, řada GHM, tedy taková nejlevnější, nejzákladnější řada těch PCCčkových karabin v té pistolové ráži. Následně nám to přichází v řadu APC, já vám tady ještě můžu takhle ukázat tu limitku, to je taky vlastně GHM, nicméně v tomhle dual tónu, moc se mi to líbí. Potom tady máme tedy řadu, která se jmenuje APC. Řada APC už je cenově, jak jsem říkal, vejš, nicméně dostaneme k tomu od M-pointu kolimátor, dostaneme k tomu přední ručku, dostaneme k tomu zase zásobník, popruh, raily, zkrátka spoustu věcí, které k normálním věcem nedostaneme, a je potřeba je k tomu připočítat. Takže v okamžiku, kdy ta zbraň stojí, dejme tomu 60-70 tisíc, je potřeba myslet na to, že už tady máme od M-pointu kolimátor, který v tom případě stojí s tou rychlomontáží něco kolem 15-16 tisíc, takže už to vlastně máme relativně dost vyřešený. Další věcí je samozřejmě spolehlivost. Nicméně ta APCčková řada je dělaná přímo pro použití ve švýcarských ozbrojených složkách. Máme tady oboustrannou natahovací páku, která je pěkně sklopná, nahoře samozřejmě dlouhý rail. Máme tady sklopnou pažbu, která v tomhle případě je mnohem bytelnější, než je to u té řady GHM. Samozřejmě spousta možností upnutí právě toho popruhu, a ta rozborka mimochodem je taky velice jednoduchá. Vydáte tady ty dva čepy a jenom se vám to rozpůlí a můžete dělat s tím, co budete potřebovat. Na konci samozřejmě triluk, tady nemáme už v tomhle případě možnost umístění na standardní závit. Máme tady jenom ten triluk, který se podobá například řešení, který má hákáčko. Takže takhle pěkně řada APC, zase je možný ji zakoupit jak netlumenou, tak i plně tlumenou. Dostáváme se k nejvyšší řadě, která je zase dělaná přímo pro švýcarský ozbrojený složky. Tohle je řada, která se jmenuje SPC, v tomhle případě tady SPC 9, a je to řada, nebo tohle je verze s prodlouženou nebo s tou delší hlavní. Takhle, když se na to podíváte, tak si řeknete, že na pistolovou karabinu už to není úplně tak malý. A já když si vezmu takhle tu druhou část, nebo tu druhou do ruky, tak zjistíme proč. Tady jde o to, že tady máme standardní buffer. Není to udělaný systémem, jako je třeba Evo, kde je blowback a opravdu se vám to brzdí jenom na základě takových menších pružin nahoře. Máme tady jednu velkou pružinu, a to sice proto, že v tomhle případě ta konstrukce dává přednost komfortu a pohodlí při střelbě oproti té skladnosti. Ale ono, když se to pak složíte úplně, tak zjistíte, že je to stejně velice malý. V tomhle případě je ta verze plně tlumená, ale můžu tady mít i standardní verzi, která mi vlastně sahá jen sem a je velice krátká a vejde se vám prakticky do každého batohu. Za mě super řešený. Pojďme se podívat ještě jednou na tu netlumenou verzi. Tady takhle k tomu dostanete vlastně ten endpoint s tou zvýšenou montáží, dostanete tady k tomu ty měřidla, mám tady pěknou pažbu, mám tady hezky řešený ovladací prvky, velice podobný AR-ku, jak je vidět, výpust zásobníku, záchyt závěru, pojistka, z druhé strany to samý, takže pěkně oboustranný a zase kompatibilní s tím Glockovým zásobníkem. Prakticky momentálně všechny verze, které máme, tak jsou kompatibilní s tím Glockovým zásobníkem, a když se na tu karabinu podíváte, je to opravdu moc pěkně zpracovaná zbraň. Potom tady, jak jsem říkal, ještě máme samozřejmě i tu plně tlumenou, tam má zase ty porty, zase si z toho automaticky udělá vlastně ten subsonik, a v tomhle případě máme tady tlumič, který má odvod plynu směrem dopředu a ne směrem do zbraně, což je super, jelikož když z toho tak střílíte, tak vám to tím závěrem nebo respektive tím okýnkem vyhazovače nejde všechno zpátky do obličeje, což si myslím, že je zase super. Když půjdeme dál, můžeme už to BTčko opustit, ale za mě je tady ještě jedna věc, na kterou bychom se měli podívat. A to sice ta kráska. Jedná se o plně tlumenou
pušku, která má rádius použití, dejme tomu, do 200 metrů. Je to opravdu, můžeme si sundat z toho ten tlumič, jelikož je to hodně zajímavý, jak to vlastně vypadá. Ráže je 300 blackout, hlaveň má, dejme tomu, 10 palců, něco takového, je jenom sem zase dvojitý montování, nebo respektive dvojitý uložení pomocí těch dvojitých závitů a opravdu velký tlumič. Líbí se mi, že k tomu už dostanu pěkně dvounožku, dostanu k tomu montážní kroužky, dostanu k tomu 2 zásobníky, samozřejmě hezká sklopná pažba, která se nám zavírá tady. Pěkná sklopná pažba, nastavitelná lícnice a dostanu k tomu i moc pěknou tašku, takový taškokufřík, jo, kde mám uvnitř čištění, kde mám právě zásobníky, sumky tam mám tam spoustu věcí, které k tomu já jsem schopnej dostat. Zbraň je velice lehká a za mě pro ty z vás, kteří hledají něco podobného, ta cenovka je tady vysoká, ale pro ty z vás, kteří hledají něco podobného, chtějí mít velice dobře tlumenou pušku na nějaký podobný střílení, tak tohle je jedna z věcí, která je tady dostupná. No, pojďme se odložit společnost BT a pojďme se podívat dál, co tady máme. Teď už to nedá o novou značku, jedná se o zbraně od společnosti Ruger. Máme tady krásný tyhle 1022, v tomhle případě verze Takedown, takže za mě je to moc pěkný řešení v okamžiku, kdybych chtěl mít pušku na přežití v přírodě, anebo mít pušku na nějaký post-apo a podobné věci. V Americe je to relativně normální, tady se to ještě úplně neřeší, nicméně je fajn, že já vlastně tu pušku můžu vzít a můžu si ji tímhle způsobem rozmontovat a následně si ji složit do tohodle tvaru, do této velikosti, což je opravdu velice malý. Díky tomu se mi to vejde do každého batohu, díky tomu se mi to vejde všude, kde budu potřebovat a nebude mi to zabírat spoustu místa. Zároveň tím, že to je celopolymerový, tak to není ani nijak těžký. Kdo by si myslel, že v tomto případě už to je konec, tak to úplně konec není, jelikož já nejenom že tady mám tady možnost z toho jednoduchého smontování a rozmontování, ale mám tady k tomu jeden zásobník na 10 ran, který je rotační, takhle ve spodu a v okamžiku, kdy si otevřu pažbu, tak tady mám další 3 zásobníky, takže 40 ran v ráži 22 long rifle naprosto v pohodě. Určitě se na ní podíváme detailnějš a určitě si z ní budeme i vystřelit. To samý, jako je ten 22 Takedown, tak máme i PCCčkovou 9 mm karabinu stejného charakteru, stejného stavu. Takže máme tady vlastně velice podobnou pažbu, ať už tím tvarem nebo tím zpracováním. A zase tady mám možnost to rozdělat a takhle pěkně složit. Jo? Nicméně nesmíte zapomenout, že v tomto případě tam nesmí být uložený zásobník. To se mi trošku nepovedlo. Ale jak je vidět, zase malý tvar, relativně nízká hmotnost a podobně jako vedle i tady mám možnost uložení rezervního zásobníku do té pažby. Mimochodem, ta lícnice, která se nám zvedá, se dá i vyměnit za větší lícnici a teďka to mám sice kompatibilní s Rugerovými zásobníkama, nicméně už v tom balení k téhle pušce, k téhle karabině mám takovou vychytávku, takový adaptér, který mi umožňuje tam dávat i Glockový zásobníky, což si myslím, že je super. Navíc nahoře už mám rovnou 22 Picatinny Rail, pěknou lištu, takže si tam můžu umístit kolimátor nebo optiku, spíš kolimátor v tomhle případě. Tady možnost umístění tlumiče a mám tady 2 M-loky takhle na každé straně, takže tam můžu zase dávat nějaký další vybavení. Co se mi opravdu líbí od společnosti Ruger, jako za mě taková pěkná novinka, je ten American Rimfire. Je to malorážka, která má pořizovací hodnotu relativně nízko, je to, dejme tomu, kolem 15-16 tisíc. Ještě nemáme ceny, takže ještě úplně nevím, kam se to pohybuje, kde se to pohybuje, ale mělo by to být tímhle s tím způsobem. Moc pěkný je ten Go Wild kemo, který na tom máme. Nahoře zase rail pro umístění optiky, mám tady moc pěknou spoušť, která se opravdu krásně ovládá a pažbu, která mi hezky padne do ramene. Líbí se mi i ten Cerakote, který na tom je a na konci samozřejmě možnost sundání téhle koncovky a můžu si tam v pohodě na to umístit tlumič. Tady mám očko, tam se dají dát nožičky, zkrátka je to opravdu udělané tak, jak já potřebuju. Zase rotační zásobník na 10 ran, můžu si tam dát klidně i 20, myslím, že je i 25, opravdu takový už dlouhý banán, ale v tomhle případě se mi líbí, jak je to takhle pěkně
v té linii s tou zbraní. Naprosto identický, akorát ve větší ráži, takže takový na steroidech, je ten American Rifle, zase od společnosti Ruger. Máme tady zase nahoře pěknou lištu, zásobník v ceně na, myslím, 3 náboje a je to pěkně celý zpracovaný, naprosto identicky, jako je právě ta malorážka. Akorát v tomto případě je to v ráži 6,5 Creedmoor. Měli bychom se v tomto případě vejít asi do nějakých 25-26 tisíc, což je za mě úplně super, jelikož 6,5 v Creedmooru pro lidi, kteří chtějí začít se střelectvím, kteří chtějí začít chodit třeba do lesa, kteří chtějí začít střílet, je to naprosto parádní záležitost. Jelikož tady v Čechách stejně se vám moc nepoštěstí, že byste stříleli na nějakou velkou vzdálenost, jo, můžete jet tady za Olomouc a střílet tam na kilometr a půl, ale kdo tam jezdí a zároveň kdo má takovou pušku, která to zvládne. Takže tady kor na severu u nás střílení na 100-200 metrů je naprostým luxusem, kterým si tady můžeme dovolit. Jsou tady sice nějaký tendence udělat tady něco většího, ale za mě v tom případě Creedmoor úplně v pohodě. Tak, další věc, která je od společnosti Ruger nová, když se tady takhle posunu, vezmu si to odsaď, tak je tam ta pistole. Jedná se o pistoli, která za mě docela je schopná zamíchat s rozhodovacím faktorem u lidí, kteří si chtějí pořídit novou zbraň. Jedná se totiž o to, že je to zase American Pistol, to znamená ta jejich verze, která je dělaná především pro lidi, ale máme tady pěknou pistoli, která je v 9, má relativně dlouhou hlaveň, máme tady světlovodné měřidlo, světlovodnou mušku, nastavitelný hledí, což je za mě super, možnost umístění kolimátoru, odlehčený závěr a sportovní spoušť, která má dvojitý jazyček. A v tomto případě se vejdeme do nějakých 20 tisíc, 19 tisíc, něco takového. A to je za mě moc pěkná cena na to, že je to zbraň, ke který já dostanu 2 zásobníky, výměnný hřbety a je to zbraň, která nejvíc slouží pro sportovní účely. Takže za mě, zase pro lidi, kteří chtějí začít s tou disciplínou, je něco podobného naprosto parádní. Mimochodem, všechny zbraně, o kterých se tady budeme bavit, všechny zbraně, které tady máme, tak samozřejmě už naleznete u nás na webu, takže se na ně klidně můžete podívat, klidně tam můžete zavítat a něco si o nich detailněji přečíst, podívat se na ty ceny, protože teďka momentálně ještě nemám před sebou, abyste věděli, co vlastně tohle všechno obnáší, přináší, znamená. Tak, teď se dostáváme zase ke značce, kterou máme už standardně na skladě, nicméně máme tady nějaké novinky. A jednou z těch novinek je moje srdcová záležitost Benelli M4. V tomhle případě standardně tak, jak ji používalo námořnictvo, takže 18,5 palce dlouhá hlaveň s trubicí, která nám přesně končí v délce vlastně té hlavně. Máme tady délkově nastavitelnou pažbu, můžu si ji samozřejmě úplně kompletně takhle založit, tak, aby byla krátká. Je to pochopitelně poloautomat, automat, záleží, kdo jak ten žargon používá. Nicméně je to opravdu velice, velice povedená záležitost, která si myslím, že v okamžiku, kdy chcete poloautomatickou, respektive automatickou brokovnici, tak by měla určitě být ve vašem hledáčku. Nahoře lišta, pěkný Ghost Ring Sights a hlavně velice, velice dlouhá životnost a dobrá výdrž. Tak, to ale nebyla taková novinka, tady o Benelli M4 a Benelli M3 a podobných věcech víme už dlouho. Nicméně, co jsou novinky, tak jsou tyhle Benelky. Jsou to supersporty, který si vlastně tým Benelli, který dělá IPSC, postavil sám a zařadil je do sériové výroby. V tomhle případě je to upravená M2 do supersportu. Máme tady zvětšený ovládací prvky, takže pěkný výpust závěru. Hezky pozitivní, máme tady zvětšenou pojistku do toho trojúhelníku a máme tady samozřejmě opravdu dlouhou hlaveň s možností použití čouku a máme tady i prodloužení, který je takhle v té pěkné červené barvě. Samozřejmě Comfortech pažba a co se mi líbí, tak máme vlastně 89 mm dlouhou nábojovou komoru, takže tam opravdu můžeme dát, co chceme. Zároveň, jak je vidět, je to už lehce vybroušený, tak, aby se vám tam líp ty náboje dovnitř dávaly, což je taky super. No a když budete chtít vystřelit nějaký ten slak, tak tady nahoře v téhle páteři, té hlavně, máme vyskakovací hledí, takže já úplně v pohodě můžu díky tomu vyskakovacímu hledí a díky opravdu dlouhému světlovodnému vláknu v té mušce si vystřelit i nějaký ten slak, což si myslím, že je super. Stejně tak, jako máme tu M2, tak máme udělanou i Benelli Nova. Stejně upravená,
Takže hezký ovládací prvky, dlouhá hlaveň, máme tady pěknou, dlouhou, pozitivní mušku, zase vyskakovací hledí, jak jsem říkal, a v tomhle případě opravdu dlouhý trubicový zásobník, který nám dokáže pojmout spoustu ran tak, aby se nám to vyplatilo, tak, abychom nemuseli vždycky přebíjet a měli jsme náskok před konkurencí. Moc hezky zpracovaný to podpažbí na to nabíjení a samozřejmě odladěný všechno, co v tom může být. Pěkná, velká, pozitivní pojistka, Comfortech pažba a mám tady, co se mi hodně líbí, krásně vybraný to nabíjení. Takže nemusím si vůbec dělat starosti s tím, že bych se do toho špatně dostával, ale tím, že mi ten podavač zůstane už zacvaklý vevnitř a já si to můžu krásně nabíjet a zároveň, když to mám vlastně přehozený a budu to nabíjet pravou rukou, tak jak je vidět, to vybrání je tady opravdu hluboký, takže já tím palcem můžu sjet pěkně s tím nábojem a hodit dovnitř pěkně po dvou po čtyřech nábojích, tak jak budu potřebovat. V tomhle případě opravdu moc pěkně zpracovaný Super Sport Special od společnosti Benelli. Tak. Z těch Benelek je to všechno, tady jsou vlastně 3 modely a co teď tady máme, tak je další nová značka a to je značka ZEV. Američani, který můžete znát například z úpravy Glocků, často jsem viděl jejich úpravy, když jsem začínal střílet a moc se mi to líbilo a hrozně jsem chtěl závěr od zevu a hlaveň od zevu a tak dál, protože to samozřejmě tu zbraň posouvá někam jinam. Nicméně v tomhle případě oni se rozhodli, že udělají i AR-kový koncepty. Tenhle konkrétně je v 300 Blackout, nicméně vedle hnedka, to si ukážeme za chvíličku, je to standardní 223. Líbí se mi, že mají relativně odlehčený hlavně, ono totiž, když se podíváte na DDčko nebo na Schmeisser tak dál, tak všichni dělají opravdu ultra těžký hlavně, který třeba ne vždycky nutně musí v té pušce být. Já to chápu třeba u Mark 12, kde potřebujeme, aby ta hlaveň byla těžká, aby to zvládalo vlastně tu délku té hlavně, tu trajektorii té střely udržet správně a tak dál. Ale u těch kratších zbraní si myslím, že to není vždycky nutností. Tady máme krásný odlehčený hlavně, takže si nemusíme dělat starosti s vysokou hmotností, je to trošku lehčí a samozřejmě se tam dá ušetřit i nějaká ta koruna. Když se potom podíváme na koncovku, zjistíme, že ten flash hider má porty směrem nahoru, takže to funguje i jako taková, dejme tomu úsťovka, ale je to zase od společnosti ZEV, krásná bronzová hlaveň, taky od společnosti ZEV a máme tady od ATC spoušť, je to sportovní spoušť, která má hodnotu nějakých $350–400 a máme to takhle pěkně zařazený v tomhletom. Zase oboustranná natahovací páka, prvky ovládací jsou jednostranný, za mě to problém není, samozřejmě pro ty z vás, kteří jsou leváci a chtějí mít oboustranné prvky, tak tady bohužel se nedá sloužit, ale i tak si myslím, že je to pěkně zpracovaný a i tak si myslím, že ta zbraň má velkou sortu výhod nad konkurencí. Osazený to je mimochodem Magpulem, tak jak už bývá. Tak, tohle je delší záležitost, jedná se o 16-palcovou hlaveň, máme tady 223 a tady je krásně vidět, že ta hlaveň je opravdu lehká, odlehčená, máme tady v tom i drážkování, zase na konci pěkná ústivá brzda, lomeno flash hider a to zpracování je zkrátka parádní. Smyslem takovýhle pušky je, že vlastně si ji koupíte a nemusíte řešit, že do toho chcete dát sportovní spoušť, nemusíte řešit, že chcete, aby to vypadalo trošičku líp než standardní vojenský útočný pušky, jako jsou právě DDčka a tak dál. Tady to oranžový, nebo respektive to bronzový, je na tom zkrátka parádní a líbí se mi, jakým způsobem to vypadá. Jinak, co se týče spolehlivosti takových věcí, je to AR, je to ZEV, vůbec bych se toho nebál. Tak, přátelé, my se dostáváme pomaličku do finále. Jelikož tady mluvíme o ZEVu, tak si ukážeme ještě tohleto. Je to jejich pistole, jejich řešení, jmenuje se OZ9 a je to vlastně takový Glock na steroidech. Oni vlastně začali tím, že upravovali Glocky, následně se přesunuli k tomu, že si udělali kompletně celou svoji pistoli. A ono to dává smysl, protože jenom tak máte vlastně kontrolu úplně nad vším a zároveň dokážete prodávat ty náhradní díly, ty doplňky a podobné věci konkurenci a ostatním prodejcům, který by věci třeba normálně nekoupili.
OZ9 klasická S-ko, tedy standard, je prakticky Glock 17, jenom jak jsem říkal, je na steroidech a opravdu hodně se do něj investovalo jak času, tak peněz, aby takhle vypadal. Máme tady už pěkný mířidla v základu, máme tady v základu i hlaveň s možností umístění tlumiče. Hlaveň, jak je vidět, tak je samozřejmě udělaná zase v tom bronzu, tak aby to celý pěkně vypadalo. Máme tady sportovní, opravdu pěkně odladěnou spoušť a celý ten mechanismus zkrátka funguje mnohem líp, včetně magvelu, včetně texturace, včetně beaver-tailu, včetně toho uspořádání, jelikož jasně furt tam zůstávají nějaké součástky, které jsou z Glocku, ale jinak ve většinovém případě je to udělaný právě společností ZEV, lícovaný společností ZEV a celý i dodělaný, což se mi líbí. Zároveň je fajn, že vlastně spodní část, dejme tomu, jakoby to tělo, to znamená ta pažbička s tou spouští, s tím lučíkem a tak dál, není součástí, hlavní částí zbraně, takže tady nemáme označení sériového čísla a já úplně v pohodě si můžu vzít pažbičku, tu spodní část z té OZ9C, z toho Glock 19 a dá se to sem a stejně tak tu pažbičku na tu část si dát na tu OZ9C a udělat se z toho takový Glock 45. Samozřejmě se prodávají i různé barvy, máme tady jak kojot, tak zelenou a tak dále, takže to můžete kombinovat. A co je super, tak ta pořizovací cena téhle spodní části je něco kolem 2 500 korun, to bude zhruba vycházet, takže já vlastně, když se mi nepovede stippling, tak nemusím úplně trojčit s tím, že musím si novou část zbraně jako u Glocku a celý to předělat a stojí to 5000 a tak dál. Zkrátka je to všechno mnohem jednodušší. Jinak rozborka je identická a ty návykové prvky, které máme, ty mechanismy z Glocku, jsou tady taky naprosto identický. Tak, no a posledním takovým, řekl bych, možná až zlatým hřebem je samozřejmě ten velký kufřík od společnosti Laugarms. Jedná se o Aliena. Alien si myslím, že je v dnešní době už relativně dost známý. Je to zbraň, která naprosto překopala koncepty, kterým fungují krátký palný zbraně dneska a udělala něco, co není na tomhle trhu prakticky nikde jinde ještě k dostání. Je to všechno patentovaný, takže si myslím, že se ani nemusí bát, že by jim někdo lez do zelí, ale je to zbraň, která má spoustu výhod nad konkurencí, spoustu výhod nad ostatníma zbraněma a to především kvůli tomu, díky tomu, že je tady přepracovaný ten systém, který se nám stará o ten zpětný ráz. Zatímco normální pistole vám udělají systém, takový ten blowback, jde to dozadu, takhle se ta hlavaň se nám nakloní, aby se dovnitř dostal nový náboj a tak dále, takže zbraň není pevně spojená s tím tělem nebo s tou zbraní jako takovou, nebo hlaveň není pevně spojená s tou zbraní jako takovou. Zároveň ten závěr je velký, těžký, nic ho nebrzdí, ano, vrtná pružina ho trošku brzdí, ale není to nic moc. V tomhle případě je to řešený tak, že tady máme vlastně mechanismus, který díky odběru plynu nám brzdí zpátky ten závěr, který nám jde. To znamená, že opravdu ten zdvih při tom výstřelu je tady velice, velice malej a ta kontrola je tady velice dobrá. Zároveň v tomhle setu, který je vlastně nejvyšším setem, která společnost Lauga nabízí, tak tady máme i od Elornisu pěkně řešený pouzdro, máme tady čištění od Bortechu, máme tady 3 zásobníky a máme tady ještě nějaké další věci, které potřebujeme na montáž, demontáž a tak dál. Mimochodem i náhradní lištu nahoru, v okamžiku, kdybychom tam nechtěli mít ten kolimátor. Záleží, co s tím budete dělat, jak s tím budete střílet. No, přátelé, už tady my lupantem relativně dlouho, podívali jsme se na, dejme tomu nějakých možná 15, 16 modelů zbraní. Myslím si, že to BT je hodně zajímavý, ať už těmi modely, které jsou krátký, dlouhý, plně tlumený, neplně tlumený, mají tady 3 různé sériové řady, ať už tímhle s tím, což mimochodem se mi moc líbí, je to opravdu pěkně udělaný. Samozřejmě i ta malorážka od nich za 15 000, myslím, že je parádní, především v tom, jak vypadá a zkrátka to malorážka tam úplně není co zkazit. Benelky super, ZEV super, Alien za mě taky parádní. Můžete se těšit určitě na detailnější videa, na věci, které si o tom povíme, na nějaké další informace a tak dále, které budou vycházet. Nicméně, jak už jsem říkal, v tom vánočním videu chystáme se na SHOT Show, kam odjíždíme 13. takže tam bude trošičku jiný content, ale až se vrátíme, tak se do toho zase hrdě pustíme. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. Pokud jste to vydrželi až do konce, tak si zasloužíte nějaký metal, ale bohužel u sebe teďka nic nemám, takže snad někdy příště. Ještě jednou díky, mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj.